Ahoj lidi, jmenuji se Pavel Novák, zvaný Testigur. A takhle při úterku pro vás mám další video. Hele, šťastný pondělí máme za sebou, takže prostě úterý, jako proč ne? Jo, jako nikde není napsáno, že každý den bude video. Jo, fakt jako žádný takový program jsem neměl nikdy, jo, takže tak. Hele lidi, a když jsme u toho programu, tak je potřeba jako nějak jako dodělat ty piráty, že jo, tak nějak jako komplexně, takže tohle dnešní video bude modrý, bude o politice. Já doufám, že už to chápete všichni ty barvy, jako jo, tak už to nebudu opakovat. Kašlete na to, že mám teďka červený tričko, prostě video bude modrý. Takže jdeme na to. Hele lidi, v pátek na streamu jsem měl velice pohodovýho hosta, Borečka od Pirátů, bývalýho předsedu. Samozřejmě už si nepamatuju jeho jméno, ale tak jako víte, jak to se mnou je, že? No a já myslím, že to bylo dobrý. Aspoň se to líbilo, mě to bavilo. Jako prostě v pohodě, jo. Borec byl nadupanej, jo, bylo vidět, že to není žádná roura. Jo, něco o tom věděl, takže jako za mě rozhodně plus, ale pojďme se na to podívat. Volit nebo nevolit ty Piráty? Hele, lidi, teďka řeknu něco, co vás asi překvapí, jo? Ne, teďka napřed řeknu něco, co vás nepřekvapí a pak, až vás něco překvapí. Hele, všichni víte, nebo já nevím, možná to někdo nevíte, ale jsem tak jako prostě konzervativní voliči ODSky, jo? Prostě ODSka, forever, jo, jako to jako jsou takový lidi, jo, já vím, jako můžete napsat do komentářů, že to je prostě hrozný, jo, ale prostě jsou lidi, kteří pořád volí tu ODSku, jo, a jako, protože tak, jako jim to přijde jako dobrý nápad, jo, mezi ně já patřím. No, ale při tom všem, teda musím říct, že ten pirátský program mě fakt chytl za srdíčko. Jo, opravdu je chytrej, je relativně jako, že nedělá nějaký jako prostě planý sliby. Jo, byly tam slabší místa, jo. Tam to 1% na ty výtvarný díla třeba u těch staveb, jo, státních, jo, a pak tam bylo nějak divně to s těma snížením těch odvodů a tak, ale to předpokládám, že může být jenom prostě nějak blbě sepsaný nebo něco. Jo, věřím tomu, že to prostě není, ale jako je to špatně, jo, samozřejmě, že je to špatně, jo. Je to špatně, když si něco takového ta strana napíše do programu. Nicméně, přijde mi to tak, že ti Piráti, když už nic, tak si uvědomujou, že nemá cenu slibovat nějaký kraviny, že je potřeba částečně ten systém změnit. A s tím já plně souhlasím. A řekl bych, že minimálně s tím Borcem, co jsem ho tam měl na tom rozhovoru, je ta shoda v tom, že náš základní problém je prostě to školství. A pak, že to je ta státní správa, která je funkčnost parního stroje, nebo výkonnost parního stroje, jo. A to bych řekl, že teda, že si ti Piráti uvědomujou, jo, že ti Piráti nehledají body na to, prostě na migrantech, nebo na zvyšování důchodu, nebo na tady těchto věcech, zvyšování platů a tak dále, tak, jak to bohužel vidíme napříč politickým spektrem, ale že fakt jako píšou, hele, tohle a tohle je potřeba změnit. Když tohle a tohle změníme, tak to bude dobrý, a když to bude dobrý, tak se budeme mít dobře. Jo, jako, což mně přijde velice rozumný. Volil bych kvůli tomu Piráty? No hele, nevolil. Víte proč? Protože ti lidi, co jsou kolem těch Pirátů, se mě ještě nějak jako neosvědčili. Jo, že nevidím tam tu minulost. Jo, prostě, že nevidím nějaký ten růstý politice, jo? No jo, ale jako na rovinu vám třeba říkám, že něco vybrat mezi ANO a mezi Pirátama, tak si radši vyberu ty Piráty, protože minimálně
ti Piráti se na to, že půjdou do té politiky, do té vysoké politiky, už chystají milion let. Jo, prostě tam jako ty osobnosti uvnitř té pirátské strany se nějak profilují. Takže jako je tady nějaký drobný předpoklad, že ti Piráti jsou na to nachystaní. Jo, nachystaní na to vstoupit do té politiky. Když to, když jsem řekl třeba to ANO, tak to je prostě poskládaný na to, aby prostě schvalovali zákony kontroverzního slovenského podnikatele, jo. Což to je úplně jiný případ, jo. Ale zase, jo, můj pohled, jo, a teďka toto je můj pohled na to, jo, a jak, ještě jednou, jo, já jsem prostě starý ODSák, jo, říkám vám to, jo, prostě nestydím se za to, je mi uprdele, co si o tom myslíte, ale nemám 100% důvěru v ty Piráty, co se týče takových těch pro mě dost důležitých věcí. Obrana, bezpečnost, zahraniční politika. To, co v mých očích je ten nejdůležitější atribut toho státu. Jo? Jako stát nemáme proto, aby vyplácel důchody. Stát máme proto, aby tady ten, to, co se nazývá Českou republikou, bylo Česká republika i za 100 let a mělo to nějakou aspoň relativně homogenní kulturu, aspoň relativně homogenní jazyk a tak dále. Jo. Na to máme stát. Jo. Na to děláme, ten stát dělá tu zahraniční politiku, obranou politiku. To jsou základní atributy toho státu. Jo, fakt to není o sociálních dávkách. Jo. A jak on říkal, ten Pirát říkal, že měli nějaký vnitrostranický referendum, což je jedna z věcí, která u těch Pirátů je na jednu stranu hrozně sexy, jo, že na každou věc prostě oni dělají to celopirátský referendum. Na druhou stranu si myslím, že to má i svoje slabé místa, když to řeknu takhle eufemisticky. Jo, jako, ale jako proč ne? Proč ne? Hele, v pohodě. A on teda říkal, že v tom referendu se drtivá většina vyjádřila proto, jako aby se na to, jo, že na to prostě, jo, Česká republika na to cajk, jo. Což je paráda, jo, jako mně je jasný, že u těch Pirátů je nějaká anarchoskupina, prostě, kteří, jo, by nejradši tam zapálili Strakovku a parlament a založili komuny, jako, jo, nedělám si žádný iluze, jo, ale snad ta většina těch členů je prostě normální, rozumní lidi, kteří trošku tak jako chápou a jo, jako asi, že to 11. září jako nebyl inside job, jako jo, takže a já asi vždycky je tady tato většina míň slyšet, protože lidi radši poslouchají názory nebo ty hlasy toho extrému, jo, takže já teďka nevím, jak se jmenuje, ten co byl hrozně moc citovaný, ten Pirát, jo, který prostě pomalu jako by se líbal s Rusákama, jo, ale jako chápu, že ve většině ta strana může být proevropská nebo euroarealistická, může být pro euro, může být prostě pro NATO, jo, a tak dále, jo, ale je to málo slyšet, jo, to tak jako je, jako, jo, ODSka je taky eurorealistická strana, ale každý cituje mladýho Klause, který by z té EU nejradši vystoupil, jo, jako, takže to je těžký, jako, protože zase ten mladý Klaus, jako, díky tomu, že mladý Klaus dokáže nějak ovlivnit ty média, a ty média ho rádi zvou, protože ty média potřebují ten konflikt. Takže fakt si myslím, že ti Piráti prostě nejsou špatná volba, jo, jako nejsou špatná volba, navíc z toho bufetu, který máme, jo. Já teďka pominu ty jejich excesy, které se mně moc nelíbějí, to s tím autobusem a tak dál, OK, jo, ale tak jako bohužel takhle se ty kampaně teďka vedou, jo, nedá se nic dělat, jo, trošku ten jejich PRista, no a jdem dál, jo, takže lidi asi tak, jestli nevíte, koho volit, jo, a moje milovaná ODS se vám zdá moc eklhaft, tak si myslím, že ti Piráti nejsou špatná volba, jako fakt si myslím, že ne, jo. Ale, hele,
je to rozhodně na vás, koho budete volit, protože je to váš hlas a takový ty, jsem viděl teďka to DVTV s tím týcem, jo, jako to není úplně rozumná volba, jo, to není úplně rozumná volba nevolit, jo, to OK, jako jo, prostě respektuji jeho názor, ale zdá se mi úplně hloupý. Takže lidi asi tak za chvilku, já nevím, kolik je to, 5 týdnů do voleb, takže, nebo tak nějak, teďka fakt nevím, bych možná mohl říkat, je tolik a tolik dnů do voleb, no ale kašlát na to. Hele, dneska večer stream, opět Darkest Dungeon, těším se na vás a zatím se mějte. Čau.